se v dopravním podniku zamysleli, co by v podstatě mohlo nějakým způsobem osvěžit tu stanici, vylepšit to prostředí zkrátka, protože ono to po určitém čase skutečně začalo vypadat už ne zrovna reprezentativně. A zvolil jsem právě žlutou barvu, že to mi právě evokuje ty 70. let a takový to retro, no, komunismus, když já jsem byl malej. Takže jsem zároveň chtěl, aby to bylo moderní, ale zároveň, aby to obsahovalo sobě tu historii. Aby to mělo nějakou vazbu na tuhle tu stanici, že, která je moskevská. A v Moskvě to vypadá úplně stejně jako tady. No. Takže to jsem, jak říkám, chtěl jsem, aby to sem zapadlo. Což si myslím, že se mi podařilo. Tak vlastně ten hlavní, jakoby, hlavní motto té sítě Last Day in Paradise, tím vlastně se snažím vždycky, já se vždycky s těma murálama snažím vysílat nějaký signál. A momentální stav světa, věcí tady v Evropě je vlastně poměrně dost tristní, aspoň co se týče z mýho pohledu. A přemýšlení lidí jde zvláštním způsobem, zvláštním směrem. A vlastně přestávám rozumět tomu, že lidi zapomněli na to, v jakém ráji žijou, na jakém vrcholu blahobytu, v jakém vrcholu pyramidy se momentálně nacházejí a neustále mají s něčím problém.